Jak se máte? Jsem rád, že vás poznávám. Dnešní téma je babylonské zajetí Izraelitů, kapitola 1. Autorem je Abraham Park. Historie babylonského zajetí. Severní království Izraele padlo do rukou Asýrie v roce 722 před Kristem. Asi o 136 let později, v roce 586 před Kristem, Babylon zničil jižní judské království. Bůh, spravedlivý soudce, zničil tyto dva národy kvůli jejich neustálé neposlušnosti. 1. Paralipomenon 9.1. Zatímco asyrská moc začala za vlády krále Josiáše z jižního judského království slábnout. Babylon se ukázal jako nová síla regionu. Egypt se pokusil pomoci Asýrii, aby držel Babylon pod kontrolou. Avšak král Jozia, který nechtěl vidět obnovení asyrské moci, bojoval proti faraonovi Necovi v Megidu, když něco mířil na sever, aby pomohl Asýrii. Josiáš zemřel v bitvě, 2 Paralipomenon 35:20. Poté se Egypt a Babylon postavili proti sobě v bitvě u Karkemiše, 605 před Kristem. V Bibli, 2 králové, kapitola 24,25, je napsáno následovně. Babylon porazil Egypt a začal ovládat Blízký východ a Egypt už nikdy neměl povstat. Babylonský král Nabuchodonozor napadl Judu v roce 605 před Kristem za vlády Džoukima. Vzal královskou rodinu a šlechtice, včetně Daniela, do vyhnanství, to byla první deportace. Poté Nabuchodonozor vzal další zajatce do Babylonu při druhé deportaci v roce 597 před Kristem za vlády Jehojakina. Ke třetí deportaci došlo v roce 586 před Kristem za vlády Sedekjáše. Tyto 3 fáze deportace do Babylonu byly v podstatě fázemi zničení chrámu. Během první deportace do Babylona v roce 605 před Kristem, Daniel 1.1, byly všechny předměty domu Páně odvezeny do Babylona. 2. Paralipomenon 36:6 zaznamenává. Nabuchodonozor, král babylonský, vytáhl proti němu a svázal ho bronzovými řetězy, aby ho odvedl do Babylona. Nabuchodonozor také přinesl některé předměty z domu Hospodinova do Babylona a uložil je ve svém chrámu v Babylon. Daniel 1.2. Při druhé deportaci do Babylona v roce 597 před Kristem byly vyneseny všechny poklady domu Páně a domu královského a všechny zlaté nádoby byly rozsekány na kusy. 2. královská 24.13 uvádí. Vynesl odtud všechny poklady Hospodinova domu a poklady královského domu a rozsekal na kusy všechny zlaté nádoby, které izraelský král Šalomoun vyrobil v chrámu, od Hospodina. Jak Hospodin řekl, během třetí deportace do Babylonu v roce 586 před Kristem byl chrám vypálen. Hradby kolem Jeruzaléma byly zničeny a bronzové sloupy, stojany a bronzové moře, které byly v chrámu, byly rozbity a odneseny do Babylona. Hrnce, lopaty, šňupací nástavce, lžíce a všechny bronzové nádoby, které se používaly při chrámové službě, byly také odvezeny. Serajáš, hlavní kněz a Sofoniáš, druhý kněz chrámu, byli poté odvedeni do Ribla, kde je babylonský král srazil a usmrtil. Proto Bůh důkladně potrestal Izrael tím, že zničil drahocenný chrám rukama Babylonianů. 1. Královská 9.7. V Bibli, Daniel, kapitola 1, je to napsáno následovně. První deportace, 605 před Kristem. Čas deportace, judský král, 3.
nebo 4. rok Jehojakima. Babylonský král, 1. rok Nabuchodonozora, Jeremiáš 25:1. Lidé, kteří byli deportováni. Členové královské rodiny a šlechtici včetně Daniela. Události kolem deportace. Babylonský král Nabuchodonozor vpadl do jižního judského království. Některé předměty z domu Hospodinova přinesl do Babylona a uložil je ve svém chrámu. 2. Královská 24:1. O 3 roky později, 602 před Kristem, vtrhli do Judy tlupy Chaldejců, tlupy Aramejců, tlupy Moábců a tlupy Amonitů, aby ji zničili. Když král Choakim zradil babylonského krále a spojil se s Egyptem, byl svázán bronzovými řetězy a odveden do Babylonu. 2. Královská 24:1. Choakim se o něco později vrátil do Jeruzaléma. Čas deportace. Jižní judské království bylo zajato při první deportaci v roce 605 před Kristem během 3. roku krále Jojakima. Král Nabuchodonozor vypudil egyptské vojsko v bitvě u Karkemišu a zaútočil na Judu. Daniel 1:1 říká, ve 3. roce vlády judského krále Jojakima přišel babylonský král Nabuchodonozor k Jeruzalému a oblehl ho. Jeremiáš 46:2 však uvádí, do Egypta ohledně vojska faraona Neka. Egyptského krále, které bylo u řeky Eufrat u Karkemišu, které babylonský král Nabuchodonozor porazil ve 4. roce Džoukima, syna Josiášova. Krále Juda, Jeremiáš zde zaznamenává rok bitvy u Karkemiše, 605 před Kristem, jako 4. rok Džoukima, nikoli 3. rok, čímž se liší od zprávy v Danielovi 1:1 o 1 rok. Jeremiáš 25:1 také zaznamenává 4. rok Džoukima jako 1. rok krále Nabuchodonozora. Prvním rokem Nabuchodonozora je rok 605 před Kristem, rok jeho nastoupení. Slovo první z prvního roku je v hebrejštině rizny a pochází ze slova ros, což znamená hlava nebo vůdce. První rok Nabuchodonozora se tedy vztahuje k roku 605 před Kristem, rok přistoupení. Kdy se stal králem, hlavou, vůdcem, a tento verš se liší od zprávy v Danielovi 1:1 také o 1 rok. 23:34 poskytuje vysvětlení tohoto rozporu. 2 Kings 23:34, faraon něco ustanovil králem Eliakima, syna Josiášova, místo Josiáše, jeho otce, a změnil jeho jméno na Choakim. Ale vzal Joachaze a přivedl ho do Egypta, kde zemřel. V tomto verši autor knihy Královské neuvádí, že se Choakim stal králem místo svého mladšího bratra Joachaze. Místo toho uvádí, že Choakim se stal králem místo jeho otce Josiáše. V Bibli 2 králové. Kapitola 23:24 je napsáno následovně. Historicky byl řádem vlády Josiáš, od 640 do 609, před Kristem, Joachás, od 609 do 608, před Kristem, a Jehojakim, od 608 do 597, před Kristem. Ale autor knihy Královské zaznamenává řád, jako by se Choakim stal králem po Josiášovi. Stalo se tak proto, že autor neuznává Joachaze jako krále, protože strávil svou krátkou 3měsíční vládu činěním zla. Pokud budeme sledovat perspektivu knihy Královské a budeme počítat s rokem 609 před Kristem, rokem, kdy se Joachás stal králem, jako s rokem nástupu Džoukima, pak by se první deportace v roce 605 před Kristem stala Džoukimovým 4. královským rokem,
Jeremiáš 25:1. Kniha Jeremiáš také sleduje tento názor ve své chronologii panování králů. Lidé, kteří byli deportováni a události kolem. Babylonský král Nabuchodonozor po vítězství v bitvě u Karkemišu zamířil přímo k Jeruzalému, aby dobyl jižní judské království. Protože se strategicky nacházelo na spojnici mezi africkým kontinentem a jihozápadní Asií. Daniel a členové královské rodiny i šlechtici byli zajaty při výsledné první deportaci. Daniel 1:3 říká, potom král nařídil Ašpenazovi, náčelníkovi svých úředníků, aby přivedl některé ze synů Izraele, včetně některých z královské rodiny a šlechticů. Jehojakim sloužil Babylonu první 3 roky, ale znovu se spojil s Egyptem a zradil krále Nabuchodonozora. V roce 602 před Kristem se král Nabuchodonozor spojil s potomky Arama, Moaba a Amona, aby zaútočil na Judu. Svázal Džoukima bronzovými řetězy a odvedl ho do Babylona. Vzal také předměty z domu Hospodinova a přinesl je do země Šajnar v Babyloně, do pokladnice svého boha, Daniel 5:2. 2 Paralipomenon 36:6. Vytáhl proti němu babylonský král Nabuchodonozor a svázal ho bronzovými řetězy, aby ho odvedl do Babylona. Nabuchodonozor také přinesl některé předměty z domu Hospodinova do Babylona a uložil je ve svém chrámu v Babyloně. Choakim byl zajat v roce 602 před Kristem. Ale později se vrátil do Jeruzaléma a vládl až do roku 597 před Kristem celkem 11 let, dokud nezemřel. Potom místo něj královal Jehojachin. Poselství proroků kolem doby deportace. Poselství proroka Jeremiáše. Prorok Jeremiáš vyhlásil Džoukimův tragický konec v době, kdy byl Juda zajat při první deportaci. V Bibli, Jeremiáš, kapitola 22, je to napsáno následovně. Jehojakim postavil svůj dům s nespravedlností a své horní pokoje s nespravedlností. Národ byl v nejistém stavu, a přesto se soustředil na vybudování prostorného domu s prostornými horními místnostmi. Svůj dům obložil cedry, v té době nejdražším řezivem, a natřel jej egyptskou červenou barvou, kterou bylo obtížné sehnat. Jeremiáš pokáral Jehojakimovi zlé skutky a řekl, že mu jde o nečestný zisk, besa, proléval nevinnou krev a provozoval útlak a vydírání. Prorok Jeremiáš prorokoval v Jeremiášovi 22:18 o tragickém konci bezbožného Jehojakima. Mezi izraelským lidem by se nenašel nikdo, kdo by se nad ním slitoval, pocítil smutek nebo nad ním naříkal. Byl odvlečen a vyhozen za brány Jeruzaléma a pohřben s oslem pohřbem. Navíc, prorokoval, jeho mrtvé tělo bude vyvrženo do žáru dne a mrazu noci. Je známo, že Choakim se vrátil ze zajetí v Babyloně, aby na konci své vlády zemřel v bitvě proti Babylonu. A i když o tom neexistuje žádný konkrétní biblický záznam, ví se, že Jehojakimovo tělo bylo svrženo z Jeruzaléma přesně tak, jak Jeremiáš prorokoval. O jeho smrti židovský historik Josefus také napsal, když však babylonský král přišel do města, nedodržoval smlouvy, které uzavřel, ale pobil ty, kteří byli v květu jejich věku, a ty, kteří měli největší důstojnost, spolu s jejich králem Džoukimem, kterého přikázal uvrhnout před hradby, aniž by byl pohřben, Ant. 10:97. Poselství proroka Daniela. V Bibli, Daniel, kapitola 1,2,
je to napsáno následovně. Prorok Daniel byl zajat při první deportaci v roce 605 před Kristem. Byl činný po roce 538 před Kristem. Prvním roce perského krále Kýra, Senat Ahad, první rok, a zůstal jim až do 3. roku Kýrova vlády, 536 před Kristem. Daniel kapitoly 1 a 2 obsahují jeho proroctví týkající se načasování první deportace do Babylonu. Během svého 2. roku, 603 před Kristem, na trůnu měl král Nabuchodonozor, od roku 605 do roku 562 před Kristem, sen, ale jeho duch byl znepokojen a spánek ho opustil. Protože si nemohl vzpomenout na obsah svého snu, zavolal mágy, kouzelníky, čaroděje a chaldejce, aby mu mohli sdělit jeho sen. Řekli králi, vyprávěj sen svým služebníkům a my oznámíme jeho výklad, a král odpověděl, neoznámíš-li mi sen a jeho výklad. Budeš rozerván údem a z vašich domů se stane smetiště. Chaldejci odpověděli králi a řekli, věc, kterou král požaduje, je těžká a není nikdo jiný, kdo by to mohl oznámit králi, než bohové. Jejichž příbytek není usmrtelné tělo, a král se rozhořčil a velmi rozzuřil a vydal rozkaz zničit všechny babylonské mudrce. V ohrožení byly životy všech babylonských mudrců, včetně životů Daniela a jeho přátel. Arioch, kapitán královy tělesné stráže, se vydal zabít babylonské mudrce. Když se ho Daniel s rozvahou a rozlišovací schopností zeptal, z jakého důvodu je králův výnos tak naléhavý. Když byl Daniel o věci informován, šel za králem a uklidnil jeho netrpělivé srdce žádostí. Aby mu dal čas, aby mu mohl sdělit výklad. Zatímco se Daniel modlil, Bůh mu v nočním vidění zjevil právě ten sen, který měl král Nabuchodonozor. Daniel zase řekl králi Nabuchodonozorovi vše o svém snu a jeho výkladu. Tento sen odhalil budoucí běh světových dějin, který se bude odvíjet podle zprávy vykupitelských dějin. Podrobný popis snu krále Nabuchodonozora je následující. Byla tam jediná velká socha, která byla velká a neobyčejné nádhery a její vzhled byl úžasný. Hlava té sochy byla vyrobena z ryzího zlata, její prsa a paže ze stříbra, její břicho a její stehna z bronzu, její nohy ze železa, její nohy částečně ze železa a částečně z hlíny. Byl tam také kámen vysekaný bez rukou, narazil sochu na nohy ze železa a hlíny a rozdrtil je. Potom se železo, hlína, bronz, stříbro a zlato rozdrtily najednou a staly se jako plevy z letních mlatů. A vítr je odnesl, takže se po nich nenašla ani stopa. Ale kámen, který zasáhl sochu, se stal velkou horou a naplnil celou zemi. Hlava z ryzího zlata představuje babylonského krále Nabuchodonozora. Prsa a paže ze stříbra představují království Perzie, které povstane po Babylonu, a břicho a stehna z bronzu představují Řecko, které později dobylo svět. Železné nohy představují 4. království. Řím, které se objeví po Řecku. Nohy velké sochy, částečně ze železa a částečně z hlíny, prorocky popisují, jak bude toto království rozděleno. Po rozpadu římské říše by se svět rozdělil na různé národy, některé by byly silné a jiné slabé, křehké. Ve skutečnosti byla římská říše rozdělena na východořímskou říši a západořímskou říši v anno domini 395 a dokonce i vlivná západořímská říše byla zničena rukou germánského vojáka Odoisra v anno domini 476.
Když západořímská říše padl, rozdělil se do různých zemí jako různé prsty sochy. Těmito zeměmi jsou dnešní Anglie, Německo, Francie, Švýcarsko, Portugalsko, Španělsko a Itálie. Kámen vysekaný bez rukou však zasáhl velkou sochu a tento kámen se stal velkou horou a naplnil celou zemi. Tento kámen představuje Ježíše Krista, který je vzácným živým kamenem, 1 Petr 2:4, kamenem na Sionu, Římanům 9:33, duchovní skálou, 1 Korinským 10:4 a hlavním úhelným kamenem, Skutky 4:11. Když Ježíš Kristus, kámen vysekaný bez ruce, přijde znovu, národy tohoto světa budou zničeny stejně jako velké nařízení popsané prorokem Danielem. Potom bude nastoleno věčně nezničitelné království Boží. Tento sen byl pravdivý, protože ukázal, co se jistě stane v budoucnosti. Jelikož Daniel nejen oznámil obsah snu krále Nabuchodonozora, ale také jej vyložil, byl ustanoven vládcem nad celou babylonskou provincií a hlavním prefektem všech babylonských mudrců. Navíc na Danielovu žádost král jmenoval Šadracha, Méšacha a Abednega správou provincie Babylon. Tato událost je významná v historii vykoupení z následujících důvodů. Nejprve byl Daniel, muž boží, vyzdvižen mezi pohany. Za druhé odhalilo, že Babylon, který vzal Judu do zajetí, jednoho dne zahyne a boží lid se jistě vrátí. Za třetí, dosvědčovalo to, že celá historie světa až do druhého příchodu Ježíše Krista postupuje podle svrchované boží správy vykoupení. Autorem této knihy je Abraham Park. Abraham Park byl uznávaným teologem světové úrovně s pozoruhodnou pastorační spiritualitou. Celý svůj život zasvětil modlitbě a písmu. Bibli přečetl více než 1800krát. Během své celoživotní služby byl skutečným pastorem, který miloval církev a sbor jako své vlastní děti. Jeho denní program sestával z 2hodinových modliteb a 3hodinového čtení Bible a také z neustálého kázání a evangelizace. S přesvědčením, že umřít znamená žít, ve svém modlitebním životě k Bohu dělal to nejlepší, co mohl, po dobu 3 let, 6 měsíců a 7 dní v hlubokých horách. Když slunce zapadlo, nedělal nic jiného, než že se modlil, když vyšlo slunce, nedělal nic jiného, než že četl Bibli. Pak na něj konečně zazářil jediný paprsek milosti. Skrze mocné osvícení Ducha Svatého a milostí Boží se před jeho očima odvíjely výjevy v Bibli jako panoráma. Tyto scény byly zapsány na velké listy šípků, které byly svázány větvičkou. Později byly každých pár měsíců přepsány na papír zakoupený ve vesnici pod horou. Tak začala kázání Abrahama Parka. Na mnoho lidí zapůsobil Abraham Park následovně. Jak může člověk milovat tolik lidí? Jak může člověk udělat tak velký vliv na tolik lidí? Je tak pracovitý, nikdy si neodpočine. Nepřestával se modlit. Za svou oddanost církvi a sborům si zaslouží být skutečně poctěn. Opravdový a věrný boží dělník.